Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje pronájem známého a zavedeného klubu Millennium ve Velkých Pavlovicích. Samotná budova klubu stojí na zastavěné ploše 708 metrů čtverečních a bude předána plně připravena k dalšímu provozu. Nechybí tedy vybavení baru, zvukotechnika, speciální osvětlení, sedačky ani kamerový systém. Klub se těší dobré návštěvnosti a v minulosti již hostil řadu známých jmen, jež mohli hrát až pro 700 návštěvníků, pro něž jsou vnitřní prostory uspůsobeny dle bezpečnostních i hygienických předpisů. Moderní interiéry, kvalitní vybavení a klimatizace, prostorné pódium i zázemí pro hrající umělce jsou zde samozřejmostí. V budově klubu se také nachází odhlučněný bar s posezením pro 50 osob. Ti se zde mohou občerstvit pitím i jídlem, pro jehož přípravu je zde uspůsobeno zázemí i vybavení. Sousedí mu ještě speciální VIP salonek, který je také odhlučněný a navíc vybavený televizemi, lednicí a termochladící vinotékou. Areál, jež ke klubu náleží, pak nabídne dalších 12 137 metrů čtverečních. Ty skýtají prostor pro až 100 aut a hlavně venkovní akce, na něž nastalo ideální počasí. Jejich pořádání zde má dlouhou tradici a navíc bez problémů, díky odlehlosti objektu od hlavní zástavby a přítomnosti venkovních barů, posezení, toalet i velkého pódia se zvukarským zázemím. Příjemným bonusem je blízkost dálnice D2 či 250 metrů vzdálená železniční stanice s frekventovanými spoji. Velké Pavlovice jsou město s více jak 3000 obyvatel ležící 17 km od Břeclavy v obklopení vinařských obcí, jejich jsou významným zástupcem. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.